Na té minutku. Tak jo. Já vám to sdělím. Tak mluvte, o co jde konkrétně? Já bych vám nabídnul 1000 korun za minutu, když si aplikujete tady tu věc na rtek. Je to na zvětšování rtů. Aha, no. Znáte to? Penízky tady mám, vidíte? Minuta 1000 korun. Zkusíme minuta. To? Tak můžem. Určitě, jste si jistá? Tak jo, tak raz, dva, tři, můžem, teď. Pravým okem, když na mě mrknete, tak pokračujete, ale vy končíte. Souhlasíte? Tak jo, tak jeďte. 4.45. 4 padé. Dej to, dej to. 5 minut, tak jedem. Tak pojď. No tak to jo. To je krása. Co tomu říkáš? No wow. 4.5. Ty celé šikulka. Jarunko. Super. Tak jsi viděla 5000 korun za 5 minut, co tomu říkáš? Jsem nadšená. Až to posou. Ty jsi ale šikovná holka. No tak jo, tak jo, přeju hezký den. Tak jo, užívej díky moc. Měj se krásně. Tak ahoj. Ahoj. Čau. Ježiš, co to Znáš je? Znáš to, pusátko. Neznám vůbec. To dělá takový ječírtej. Aha. Dáš to? To jako funguje? To neznám vůbec. Ano, to funguje. Minuta 1000 korun. Běž do toho. 2, 3, 4, teď. Pravým okem, když na mě mrkneš, tak je všechno v pořádku, ale vím ne. OK, je všechno v pořádku? Výborně. Teď učím telefon a ty si půjdeš, jak vypadáš. Souhlasíš, dáme to dolů, jsi připravená. Takže 5000 dostaneš, můžeš to teď hned jakoby sundat. Tak to jo. Tak tady to je asi bez, koukni se, jak vypadáš. Ty vole, to je něco teda. Co tomu říkáš? Hustý. Tak hezký vydělaných 5000 za 5 minut, to no říkáš. To teda. Super. Vypadáš dobře, stýdíš si za sebe? Ne. Já myslím, že ne. To dobrý. Vypadáš jako docela ještě víc sexy než normálně. Neutíkej mi. Říkáš, já se musím ještě takhle, no paráda. Tak jo, tak ti moc krát děkuju. Taky. Peníze máš. Přijde hezký den. Taky, ahoj. Ahoj. A když si to dáte na tu pusinku a vydržíte minutu, tak nám za tu minutu 1000 korun. Aha, dobře. Jo. Takže já o to obsadu moment. Raz, dva, tři, teď. Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, 6000 korun. Tak uka. Tak to jo. Co tomu říkáš? No já nevím. Koukni se. Ježíši Kriste, já se nechci koukat. Koukni se. Já to cítím, tam mi stačí. Koukni se na to, to musíš vidět. To ne. Milá slečno, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. 6000 pro tebe, ber to. Děkuju. Ty máš ale pusinku, to ti teda řeknu. Je kačena. To je hrozně nepřirozené. No co, řeknu ti, jsi nejlepší asi z nich. Tak to jo, ukaž tu pusu ještě jednou, to je takhle mě. A dej mi pusu na to, na tu kameru, tak, mám nějakou památku. No tak tady to bylo asi nejvíc.